Na novou sociální reformu se připravují nejen úředníci, ale i prostory. V Novém Městě se tuto zimu bude poprvé solit. Cena kapru bude podobná jako loni. Hezký den, sledujete zpravodajství televize Vysočina. Dovolte mi, abych vás u něj co nejsrdečněji přivítala. Nová sociální reforma si od ledna vyžádá změny na úřadech. Na ně se připravují nejenom úředníci, ale i prostory. Například v Bystřici nad Perštejnem vyčlenila radnice asi 100 000 na přestavbu prostor úřadu práce. Příspěvek při pomoci v hmotné nouzi, příspěvek na péči a sociální dávky pro zdravotně postižené vyplácí sociální odbory městských úřadů. Od 1. ledna se to změní. Příspěvky budou zajišťovat a vyplácet úřady práce. Někteří sociální pracovníci už tak nebudou zaměstnanci městských úřadů, ale právě úřadu práce. V Bystřici z radnice přejdou 3 úřednice. V podstatě jde o to, že zaměstnanci do této doby vypláceli dávky, které bude zpracovávat od 1. úřad práce 6 sociálních pracovnic a po novém roce to budou 3. Takže to bude velká pracovní zátěž pro budoucí zaměstnance úřadu práce. A v podstatě současné pracovnice to nesou poměrně dost těžko a je to pro ně psychická zátěž. Bystřická radnice vyčlenila ze svého rozpočtu asi 100 000 korun na přestavbu úřadu práce. Rekonstrukce začala nedávno a skončí ještě před Vánoci. V budově úřadu práce se upravuje kancelář v horním poschodí, která se zatepluje, zvětšují se tam radiátory, dělá se tam zázemí pro zaměstnance a ve spodním patře potom se hlavně rozšiřuje čekárna, protože samozřejmě po novém roce na úřadu práce se očekávají podstatný nárůst klientů. Kromě stěhování, práce navíc a snížení platu se úředníkům, kterých se změna reformy týká, nelíbí ani to, že doposud nebyli seznámeni s novým programovým počítačovým vybavením. Solení komunikací v chráněné krajinné oblasti Žďárské vrchy je zakázané. Některým místům ale byla udělena výjimka. Jedním z nich je Nové Město na Moravě, kde zastupitelé nedávno odsouhlasili, že se solit bude. Solení má ale i spoustu odpůrců a proto nahradí sůl inertní posyp, zatím je na zkoušku. Ve všech chráněných krajinných oblastech a národních parcích je solení vozovky zákonem už od začátku 90. let přísně zakázané. Chemický posyp má totiž negativní vliv na životní prostředí. Výjimku dřív udělovala vláda, teď ji udělují příslušné správy chráněných krajinných oblastí. Nové Město ji získalo už před 3 lety. V tomhle případě, pokud se ptáte na Nové Město nebo na města obecně, tak v těch zastavěných částech krajiny v podstatě to solní pochopitelně škodí méně než ve volné krajině. Je to zejména z důvodu toho, že v těch obcích nebo městech bývá vybudována kanalizace, kam ty kontaminované vody nebo solí znečištěné vody stékají a tam se v podstatě naředí a pak už samozřejmě ten vliv je podstatně nižší. Možnosti solit na území Nového Města zatím využito nebylo. Teprve nedávno se zastupitelé dohodli, že na některých místech ve městě se tuto zimu solit bude. Jsme řekli ne, nebudeme to ještě definitivně rozhodovat, ale letos zkusíme udělat na zkoušku, že se některé hlavní tahy městem necháme prosolit a uvidíme, jak na to budou lidé reagovat, jak na to bude reagovat konec konců i stav těch komunikací a jak to bude fungovat, tak aby jsme příští rok mohli definitivně rozhodnout o tom, jestli Nové Město se solit má nebo nemá. Kromě Nového Města se v našem okrese solí například ve Žďáře nebo na komunikaci mezi Žďárem a Bystřicí nebo směrem na Nové Veselí. Žďárská radnice si připravila novinku pro lyžaře. Jsou jí informační a orientační tabule, které byly nedávno nainstalovány. Na Žďársku se každoročně upravuje asi 50 km tratí a tuto zimu tomu nebude jinak. Na Žďársku se lyžuje v areálu Martina Koukala. O tratě se už nebude starat tělovýchovná jednota, ale příspěvková organizace města Sportis. Upravovat se bude stejně jako v předešlých letech 5 okruhů. Těch 5 okruhů je cca asi kolem 50 kilometrů v tom součtu. Nejdelší je myslím Žďářský 12 kilometrů a Škadlovický 12 kilometrů, pak jsou tam 8-kilometrové a 9-kilometrové. Radnice letos přišla s novinkou v podobě informačních a orientačních tabulí pro lyžaře.
9 pevných tabulí se nedávno nainstalovalo a 6 mobilních se k tratím umístí, až napadne sníh. Na těch tabulích je vždycky jakoby jedna mapa, která říká o všech těch okruzích, a pak je tam směrník, takže dokonce i jakoby víte, kde, v kterých místech stojíte a na kterou stranu jedete, po které trati. A je tam i takový výřez vlastně té nejbližší tratě, po které se můžete vydat. Radnice plánuje zvýšit i propagaci lyžování. Začala tím, že za pomoci evropských peněz vydala materiály s mapkami tras a dalšími informacemi pro lyžaře. K dostání jsou zdarma na informačním centru nebo městském úřadu. Vánoce se pomalu blíží. Na štědrovečerním stole by neměl chybět kapr. Tato sladkovodní ryba se začne prodávat už za pár dní a její cena bude podobná té loňské. Předtím, než se kapr dostane na prodejní pulty, musí pobýt několik týdnů na sádkách. Tady se vyčistí, takže je jeho maso ještě chutnější a hodnotnější. Podle rybáře Jiřího Růžičky z Bohdalova platí, že nejvíc jdou u nás na odbyt kapři, kteří mají 2 až 3 kila. Je to škoda, protože lidi si neuvědomují, že ryba, která je menší, má daleko chutnější maso. To je to samé, jak třeba s vepřovým masem. Takže vlastně v celé Evropě nebo ve světě se jíjou daleko menší ryby, než se jíjou v Čechách. Asi polovina české roční produkce kaprů se prodá právě v období Vánoc. Lidé mají také zvýšený zájem i o jiné živé ryby, například o štiku, candáta nebo pstruha. Těch ryb se vyrábí, pokud to zhodnotíme s kaprama, tak je se vyrábí, řekněme tak, 5%. A je o ně velký zájem i v zahraničí, tak ta nabídka tady těch ryb, candátu, štík je o Vánocích ohromadu menší, než by bylo odbyt. Cena za 1 kilogram kapra se bude letos pohybovat kolem 68 až 75 korun. Žďárská mateřská škola Pohádka oslavila 50 let od svého založení. V rámci oslav bylo pro děti a jejich rodiče připraveno spoustu aktivit. Pekl se například narozeninový dort, pořádala se narozeninová párty, děti vyráběly přáníčka a dárky pro školku a mnoho dalšího. Oslavy vyvrcholily vystoupením všech dětí v městském divadle. Ty nejmenší si vybrali, protože ovlivnila trošku ta šmoulománie, takže si vybrali šmoulí párty začíná. Ty nejmenší, úplně ty tříleté děti. Takže ty měli asi tak, jako bych řekla, největší úspěch. Další oddělení mělo připravené country tanečky, takže to zase vzali tak trošku kovbojským způsobem. Třetí oddělení mělo připraveno takové vánoční aranžmá s pohybovou variací, padá snížek a vánoční pohádku. No a samozřejmě, protože to bylo před Mikulášem, tak nemohla chybět mikulášská pohádka, co zajistila třída Rákosníček. V rámci oslav také vznikla výstava z dětských prací a fotografií z historie a současnosti mateřské školy. Její část je v současné době k vidění ve Žďárském městském divadle. Plný počet bodů vybojovali ve včerejším domácím utkání hokejisté sportovního klubu ledního hokeje Žďár. Přetrhli tím vítěznou šňůru lídra druholigové tabulky Jihomoravského Hodonína. Napravit si notně pošramocené sebevědomí žďárských hokejistů i reputaci u svých příznivců na suverénu soutěže Hodonínu se zdálo být z říše science fiction. Lídr totiž měl v současné průběžné tabulce 12-bodový náskok na druhé Brno a před Žďárem neskutečný 25-bodový rozdíl. Domácí také brzy od 8. minuty prohrávali, což je ale ku podivu nezlomilo, a tak připravili sebevědomému soupeři pořádný závar v průběhu 12. minuty zásluhou gólu Kočana a Sobotky a o chvíli později zvýšil dokonce na 3-1 při vlastním oslabení MAN. Druhou třetinu skorovali jen hosté, snížili na 2-3 a pořádné drama pokračovalo i v závěrečné části. V 47. minutě opět MAN pomohl odskočit na 4-2, Hodonín ale bleskově využil hry 5-3 ke kontaktnímu gólu. Definitivně rozhodla závěrečná minuta a pojišťující branka Bukáčka do opuštěné branky Hodonína. Žďár je doma hodně nebezpečný, my jsme tady poprvé prohráli 3-1 a teď si myslím, že nastoupili velmi dobře na nás. My jsme první třetinu hráli prostě špatně a nechali jsme si je utéct na 3-1 soupeře a potom už jsme pořád jenom dotahovali. Ve druhé třetině tu jsme vyhráli 0-1, tam jsme se trošku vrátili do hry na 3-2, no ale prostě si myslím, že dneska už jsme neměli sílu na to, aby jsme ten zápas zlomili. Gratulujeme soupeři a myslím si, že ale slušný hokej. Myslím, že jsme odvedli parádní super kolektivní výkon, což
korunovalo to vítězství, takže jsme strašně rádi za to, že se nám to tady podařilo. Už vlastně první zápas, když jsme hráli doma s Hodoníjem, tak to bylo super, takže si myslím, že i dneska si diváci přišli na svý. Jsme si řekli v kabině, že budeme těžce napadat, necháme jim prostor a vyplatilo se nám to, taky oni na to neuměli hrát, začali se stekat, začali faulovat. No a vyplatila se nám to naše aktivní hra. No. Většina věrných diváků sešlo se jich přes pracovní den a předchozí neúspěchy 550 své hráče nepoznávalo. Domácí vysoké tempo a nasazení hodonínských drtičů vyhovovalo. Přizpůsobili se, obětavě bránili a dokázali často soupeři pořádně zavařit v jeho obraném pásmu. Výborná hra, nasazení i koncovka by mohly být obratem k bojům o vyšší příčky druholigové tabulky. O víkendu byl Žďárský zimní stadion pořadatelem dalšího turnaje nejmladších hokejistů třetích tříd. Na duelech hokejové drobotiny nemohla chybět ani kamera naší televize, protože atmosféra na ledě i mezi rodiči v hledišti byla velmi rušná. Hráčům pořadatelského klubu, tedy Žďáru, se dařilo, když postupně porazili Jihlavu 8-7, Ledeč 7-6, a následně potom i Havlíčkův Brod 3-1 a skončili tak na prvním místě. Dva těžké zápasy proti lídrovi druhé basketbalové ligy mají za sebou hráči BK Žďár. Důležité vítězství na palubovce Chruděmi katapultovalo Žďár do boje o přední příčky a tak byl hlad po druhém skalpu lídra tentokrát v domácím utkání ještě výraznější. Basketbalisté Žďáru hrají v této druholigové sezóně o přední pozice, přestože se už nevyhnuli ani několika zaváhání. V polovině základní dlouhodobé části je čekali utkání pravdy, kdy se v průběhu dvou dnů dvakrát utkali se současným lídrem soutěže Chrudimí. V pátek večer překvapili domácího favorita dobrým nástupem, 8-bodovým náskokem a výhrou první čtvrtiny poměrem 17-15. Favorit s Chrudimi potom vývoj postupně otáčel, dařilo se ale i Žďáru a tak přišel infarktový závěr, kdy 1,5 minuty před koncem vedli domácí 64-59 a zdálo se rozhodnuto. Žďár přesto nerezignoval a zásluhou zkušených hráčů Bubáka, Roseckého, Šafranka nakonec s Chrudimi překvapivě vyhrál 67-65. O den později v sobotu v domácí hale byli žďárští hrající v bílých dresech odhodláni svůj předchozí úspěch zopakovat. Opět jim nad očekávání vyšel úvod, kdy si důsledným bráněním a úspěšnými doskoky vytvořili několikabodový náskok, který mimořádně přesnou koncovkou neustále zvyšovali. Soupeř, který přijel pouze s 8 hráči, byl pod neustálým tlakem a hodně chyboval, přesto dokazoval svou herní kvalitu. Vysoký bodový náskok umožňoval domácím aplikaci inovovaných herních kombinačních systémů, polevení v obrané činnosti ale pak umožnilo soupeři v samém závěru snížit na přijatelné skóre. Žďár porazil Chrudim po výborné hře naprosto zaslouženě a vysoko a připravil tak vedoucímu celku druhé ligy teprve druhou a třetí prohru v tomto ročníku. Žďár má v úvodu druhé poloviny základní části dobrou pozici mezi vedoucí čtveřicí soutěže. Stolní tenis patří také ve Žďáře mezi oblíbené, přesto ale ne příliš známé, tedy populární sporty. Oddíl stolního tenisu ze Žďáru působí s třemi družstvy dospělých ve třech soutěžích různé úrovně. Nejvýše hraje A tým Žďáru ve třetí lize. Navštívili jsme tentokrát jejich víkendový dvojzápas proti celkům Hodonína B a C, a to v domácím prostředí Sokolovny ve Žďáře 2. S B týmem prvoligového celku z výkonnostně silného regionu remizoval Žďár 9-9 a C tým Hodonína potom porazil 10-6. Dosavadní výsledky zabezpečují stolním tenistům Žďáru po polovině sezony uspokojivé 7. místo druholigové soutěže družstev. K poslednímu utkání podzimní části sezóny přijel do Nového Veselí aktuálně třetí tým tabulky Tatran Bohunice. Soupeř, který je nepříjemný důraznou obranou a v útoku má velkou sílu na spojkách, se však tentokrát neprosadil. Novoveselští po velmi dobrém výkonu přidali do své sbírky 10. vítězství v řadě. Házenkáři Nového Veselí přivítali v domácí hale v posledním zápase roku brněnský tým Bohunic. Nové Veselí po vyrovnaném začátku začalo plnit roli favorita a po přestávce vedlo 16-9.
Střelecké hody už po 6 minutách druhé části znamenaly průběžný stav 22:11. V 15. minutě potom už to bylo 26:14. Hosté potom vypadali dost odevzdaně a celý zápas tak skončil jasnou výhrou Nového Veselí nad Bohunicemi 33:20 bodům. Tím byla završena nepřetržitá série 10 výher v řadě za sebou. Nové Veselí tak přezimuje na špici tabulky se zhodným počtem bodů jako jejich jediný přemožitel Hustopeče. V závěru roku bývá ve Žďáře už tradicí i pořádání terénního závodu horských kol. Bylo tomu taky letos a nechyběla ani naše kamera. Podmínky tohoto závodu nám přiblížil jeho hlavní organizátor Rosťa Dvořák. Je to něco ve smyslu cyklokrosu, ale jezdí se to na horských kolech. Zázemí máme na učilišti, strojírenském učilišti Užďasu, kde nás pan ředitel už 10. rokem teda nechává a kde máme teplý guláš nachystaný pro všechny účastníky a myslím si, že je to taková fajn adventní příležitost, jak se vyřádit na kole, trochu zasportovat. A 10. ročník jsme udělali novinku, a to tak, že jsme vložili závod pro běžce. Běžecký závod se odehraje vždycky 2 hodiny před startem hlavních cyklistických kategorií a je možný samozřejmě absolvovat oba dva závody, obě dvě části, a jak běžeckou, tak cyklistickou. Letos, jak vidíte, chyběl sníh, za to účastníci, kterých bylo něco přes 60, si všechno pořádně užili. Pro dnešek se s vámi loučím a děkuji za pozornost. Příště na viděnou.